Ahoj, dneska vás vezmu na pravou neapolskou pizzu. Jsem tady právě teďko na náměstí Republiky a odsud je to, co by kamenem dohodil. Takhle to vypadá uvnitř. Já jsem si ale vzala pizzu sebou do parku a musím říct, že byla fakt rychle hotová. A bonus, za krabici si neúčtují. Tak, první tady máme bianku s mortadelou a s pistáciema. Tohle ochutná, tady je nejvíc těch pistácí. Neapolská pizza se normálně nekrájí, takže... Když ji budete chtít žít sebou, tak si řekněte, aby vám ji nakrájeli, abyste to pak tady nejedli jak velký kola. Já miluji, když je v jídle nějaký křupavý element. Takže tady to jsou ty pistáce a je to prostě skvělý. Vůbec mi tam nechybí to sugo. Je tam vlastně jenom fior di latte. Stracciatella a grana banano. Tahle pizza mě teda vyšla na 298. Je to trošku dražší cena, ale takhle ta těch surovin je fakt znát. Tak, po další, tady nám to napsali, Diabola. Takže tady máme jako Kinder Surprise. Je to ona. Já miluju salámovou pizzu. Miluju i takovou tu nechutnou ze stánku salámovou pizzu. Tak podle mě nikdo nevypadá, že bude u toho řešit pizzu. Diavola je skvělá, ale je to druh, který si můžete dát podle mě úplně všude. Takže mě ničím nepřekvapila, ale je to prostě salámová pizza, je prostě dobrá. Je na ní italský pikantní salám, který v tomto případě není vůbec pikantní. A tahle pizza je stála 278. Jako poslední jsem si vzala klasiku královnu všech pizz, margaritu. Tahle pizza byla vymyšlená podle italských barev a za mě tady chybí trošku víc tý zelený. Takže příště víc bazalky, prosím. Víte, na co je tohle? Já to taky nevěděla. Vezmete a utrhnete. Prostě margarita. Nenoschne, neurazí. Neapolská pizza se vyznačuje tím, že má tyhle ty okraje s tmavýma puchýřkama a veprostřed je furt vláčná. Pizza Nuova se letos umístila mezi 50 nejlepšími evropskými pizzeriemi. Teda, není v tom zahrnutá Itálie, ta má vlastní kategorii. A ještě jsem vám chtěla říct, že tady si určitě pizzu s ananasem nedáte.